Vážení průzkumníci, vítejte. Před začátkem inscenace si vás dovolíme upozornit na následující doporučení a pravidla. Prosíme, abyste si vypnuli své mobilní telefony, svá zavazadla a oblečení se prosím odložte zde všechny. Nemusíte se o ně bát, svou dobu budou pod dohledem uvaděčů. Lemonovi zákoutí představy, myšlenky a nápady. Jenom díky nám můžete potkat, objevit a odhalit zákoutí Lemounovy hlavy. Nikdy jsou nálezy doslova ohromující a překvapující. Jindy naivní a plytké. Myšlenky jsou věc okamžiku a proto vaše následující pobývání v Lemounově hlavě nemůže mít ani návod na záruku kvality. Nechte se okouzlit, nechte se unudit. Buďte svobodní v rozhodování, se kterou z Lemounových jedinečností splynete, a nebo taky ne. A možná se spletete. A kdo je John Lemoun? A kdo jsme my? Yeah.
Thank you.
No, vy stejně se mi ztratil, že to promiň, tak to není. Násilí plodí násilí. No, násilí plodí násilí, takže jako revoluce, vlastně koncem se hodně jako že přemýšleli o té revoluci. Protože vlastně, vem si, já si myslím, že vlastně soukromí vlastnictví je zdroj jako problém. A kdyby lidi třeba se zbavili toho konceptu jako soukromého vlastnictví, tak opravdu je ta společnost třeba lepší, jo. Ale zase vem si, jak je jako toho docílit, protože ty bohatý se toho nikdy jako sami nevzdají, jo. A tak... Yeah.